Dobrý den, jmenuji se Drahoš Straněk a vítám vás na zkoušce orchestru Junior Band, který zkouší pravidelně každý čtvrtek v tomto čase. Junior Band je takové velké poměrně hudební těleso, kde se schází děti už trošku starší, kteří jako řemeslně muzikantsky už jsou na takovém levelu, že s nimi můžeme hrát poměrně náročné skladby, ale každý rok přibíráme mladší žáky, kteří si chtějí s námi zahrát, takže to je takové jako těleso, kde potkáte již vyzrálé muzikanty a ty, kteří jsou na začátku té své jakoby cesty. Jsem hrozně ráda, že mám možnost využít někde ten svůj um. Myslím si, že jsme tady fajn parta lidí. Tím, jak už není covid, tudíž žádné omezení a těch akcí je čím dál tím víc a víc příležitostí k hraní, tak mám pocit, že jsme se i víc stmelili jako kolektiv. A hraje se nám tady všem dobře, myslím si, že si to užíváme a jsme rádi, že tu radost, kterou z toho hraní máme my, můžeme předávat i publiku. Vyžaduje to velkou kooperaci a ty zkoušky jsou vlastně jako to gro toho. A potom je vždycky třešnička na dortu, když si můžeme zahrát na nějakém představení. Třeba na tanečních, když jsme hráli tento rok. Pro mě je to radost. Je to velmi milá práce, děti jsou úžasní, já je mám moc rád. Je to práce náročná samozřejmě i v tom, že takovéhle těleso vlastně moc neexistují, taková tělesa. To znamená, že pro každou tu písničku je potřeba napsat zvlášť partituru nebo upravit nějakou již existující. Ale když to potom zahrají krásně a to oni umí, i když ty cesty někdy jsou ne úplně jednoduché, tak je to potom velká radost. Takže jo, je to čas, ten čtvrtek, na který já se vždycky těším. Dobrý den, navštívili jste Zuš Evirandové sálek dole v zkušebnu, kde zkoušíme s orchestrem Little Band. No, orchestrem je to tím malá kapelka, který vedu já, Vladimír Vlček, společně s kolegyní Aničkou Řehákovou. Jedná se o zatím malou kapelku, čítající v současnosti 6 členů. Vlastně ten záměr jako takový byl původně připravit jakýsi takový podhoubíčko hudební pro ty větší tělesa, jako je Junior Band a tak podobně. Každopádně začíná se z toho rodit, si myslím, celkem slušný hudební těleso. Je to pro mě lepší jak samotná hra, protože tu mám kamarády a je to takový příjemnější, než když si hraju sama třeba doma s telefonem, že si pustím hudbu a že to je taky jakože naživo mnohem hezčí než sama. Hrajeme písničky Rose, I Need Lore, Valerie a potom Don't Worry. A vlastně přinášíme to jako spoustu zábavy, jako je v trénování i jako tady na zkouškách právě. Děti se fakt hrozně snažej. Mě i moji kolegyni to neskutečně baví a naplňuje. A jsem rád. No, byl bych rád, kdyby to samý cítili i děti. Chodili sem rádi a těším se, že třeba na jaře nebo v létě si společně zahrajeme na nějakém koncertě.